Dámy a pánové, já jsem Tomáš Kotulek a já vás vítám u nového, takového neplánovaného videa, ale dostalo se ke mně něco, co asi jako těžko jinde na internetu uvidíte. Dostalo se totiž ke mně jeden Instagramový profil a jak můžete vidět, jmenuje se Vážená excelence Eva. Popis kanálu. Jmenuji se Eva, mám 66 let, vystudovala jsem vysokou školu a vychovala jsem dvě děti. Vzdělávám přes internet, RIP asi vzdělání, práce, výchova. Sledují 1872 lidí. A teda, já vám řeknu, to je něco tak hroznýho. My si ukážeme tenhle profil a potom, co tenhle profil uvidíte, tak už nikdy asi nepůjdete na Instagram. Objevil jsem ji úplnou náhodou v komentářích pod jedním příspěvkem. Jdem si ukázat, co ona píše. Tady například má stop nerv zbraním a vždycky má fotku a u toho má strašně dlouhý popis a je to vyčerpávající. A ty komentáře, hned tady první příspěvek, zdar míru milovným knihám a inteligenci. Dnes napíšu příspěvek o nebezpečí zbraní nerfek, které denodenně používáte a ohrožujete bezpečnost vašeho státu. Váš útok s touto zbraní se může klasifikovat jako terorismus. Slyšíte správně, občané. Je vědecky dokázáno, že tyhle zbraně způsobují agresivitu a vzbuzují násilí. Ještě do toho ty vaše videohry a jste dobře vycvičení teroristi. Tohle za socialismu nebylo. I můj vnuk měl tyhle zbraně, ale udělal jsem asi před rokem razy. A všechny zbraně se mu sebrala a vyhodila do popelnice. Zbraně nepatří do rukou dětem. Kdo to kdy viděl? Máte se vzdělávat a ne dělat debiliny a teroristické útoky. Čest. Komentáře. Elenka BH. Pravda, jo. Vyhodit ty zbraně a učit se. Chápete, že my taky potřebujeme volný čas? Vy jste se taky neustále neučili. Pravda, Evičko Růžičko, jen hrají ty blbé hry a pak nějaký negr udělá teroristický útok v USA. No jasně, já když si tady budu hrát prostě v mém malém pokoji s nervkou, kterou teda nemám, jo, ale když si s ní budu hrát, tak potom asi udělám teroristický útok, protože to přesně jako to. Tohle je vina rodičů, že to dovolí vůbec, to kde jsme. No a pak je tady ta druhá část a to jsou sprostý komentáře. Ty tady nebudu číst. To si přečtěte sami. To nevím, co by s tím YouTube udělal. Zakazuje prodej všech západních hraček na území České republiky. Jejich distribuce bude přísně zakázána a když někdo je zde přinese, tak může být klidně o doživotí, protože se jedná o prokleté produkty, které na naše území přinesou zlé duchy a pak i satana. A si představuju toho satana v tom pekle, jak střílí s tou nervkou. Jsou tady i další, mnohem lepší příspěvky. Například podvod, přistání na Marsu. Dobrý den, napíšu i příspěvek, ať si to všichni zapamatují. Včerejší přistání na Mars bylo natočeno v televizním studiu. To jisté jako přistání na Měsíci. To bylo též natočeno jen v Hollywoodu. Mělo se podle NATO přistávat o 22.00 a my tam vidíme stín. To je ten Mars v jiné galaxii, tam nemají noc. Všichni víme, kdo to platí. Platí to Soros a antikristi od satana. Čest práci a nevěřte bludům médií, nikde se nepřistalo. Pouze Rusko a Čína mají technologii na přistání na cizí planetě. Souhlas. Pravda, Evo. O 22. neexistuje, aby tam byl stín. Celé to jen podvod placený Sorosem. Výstižný příspěvek. Kdo je to Soros? Já vám to sem napíšu, když tak, kdo to je Soros, to nevím teda. Stín má každá věc, ale vy jste asi tak tlustá, že máte stín kilometry dlouhý, tak to nechápete. Stín je tam díky tomu, že tam mají slunce. Nebezpečí TikToku. Geniální příspěvek, který absolutně nechápu, protože tam má tak miliardu pravopisných chyb a nechápu, jak je to napsané. Čest TikToku. Nejdříve jsem si myslela, že se jedná o novou edici TikToku a chtěla jsem ho sprdnout. Pak jsem ale zjistila, že je to TikTok. Co se stalo? Desetiletá dívka se kvůli výzvě Blackout Challenge na TikToku uškrtila. Kdo za to může? Vy! Každý, kdo je narozený po 1989, nese zodpovědnost za smrt.
Takže mě, když je 15 a narodil jsem se po 1989, tak nesu smrt, odpovědnost za smrt téhle holky, kterou ani neznám. Co? Co je to za kravinu? Musím říct, že se v TikTokcích nevyznám. No to je vidět. Já mám například TikTok už 40 let. Logo tohoto copyrightu má tvar čísla 6. Satana. Tahle aplikace je výrazně nebezpečná a tvoří pedofilové a genderisti. Jednak nevím, co jsou to genderisti a jednak kde v tom vidí šestku. Když už tak je to obrácená jednička a ne šestka, pane bože. Smrt tyhle dívky je jenom vyvrcholení šílenství jménem TikTok. V té aplikaci se vyskytují dokonce i obnažené děvy a sám Satan. Trump velice dobře věděl, proč tenhle TikTok zakázat. Mám podezření, že v téhle aplikaci se vyskytuje dokonce i mafie. Tohle je stejná hovadina jako YouTube. Teď je cool být TikTokeř. Z YouTubeu do TikToku. V překladu z louže do bláta. Máte povinnost smazat tuhle aplikaci do 24 hodin, mládež. Kdo tak neudělá, páchá trestný čin organizace zločinecké skupiny. Pro váš vývoj je tahle aplikace přímo šílenstvím, které vytváří ve vašem mozku elektronické vlny. Čest práci a sdílet alkohol a vinea. Zdar nealkoholickým socialistickým nápojům. To, co teď napíšu, myslím s plnou vážností a zkušeností s nápojem vinea. Ona snad všechno myslí s plnou vážností. Prvně je potřeba říct, že tenhle nápoj je vyroben, aby naučil děcka pít alkohol. Děcka, ach jo. Je to naprosto jednoznačné tvrzení. Chce udělat z dnešních děcek alkoholiky a pak feťáky. Mám významné podezření, že tahle společnost přidává do svého nápoju vinea alkohol. Jak se jednou na oslavě pila vinea a zůstala i na druhý den. Když jsem si na druhý den čichla, zůstala jsem šokovaná a paralyzovaná. Já jsem cítila normální alkohol. Normálně to začalo kvasit, takže je to alkohol. Chtějí nás všechny tajně ožrat a způsobit tak nepracovitost mozku a následnou mozkovou porážku. No ne asi, jako vinea je z vína. Z hroznovýho vína samozřejmě. Ne z toho alkoholického vína, ale z hroznovýho vína. A ono, když necháte jakoukoliv limonádu v noc, přes noc, nějakých třeba 9 hodin otevřenou, bez lednice, tak to začne podle mě i kofola, jo. Proto z těchto důvodů proto píšu podnět na potravinářskou inspekci, ať už dělají, co musí. Tohle za socialismu nebylo. Vina byla i za socialismu. Tohle mé odhalení považuji za obrovské odhalení roku 2021. A proto si prosím od pana prezidenta i medaily. Je to nekompletní, sdílejte a čest práci. Já vám sem teď hodím datum výroby viny. A jsem si na 100% jistý, že vina nebyla, není vynález jen moderní doby, ale byla i za socialismu. Jo, odhalení. Zdar zdravému rozumu a rukám. Od začátku pandemie, jak se používá dezinfekční gel, jsem si myslela, že časté gelování rukou může způsobit zdravotní problémy. A teď mám mládež i stareš usvědčující důkaz. Tento dezinfekční gel doslova zničil jablko, kterým jsem to jablko polila. Je to jasný důkaz, že je to kyselina, která se nám snaží zničit hmatové receptory, aby z nás udělali absolutné dementy. Absolutné, ach jo. Lidi, co se nechají dobrovolně očkovat, čipovat, to znamená zotročit, prosím, zachovejte zdravý rozum jako já a většina důchodců a přestaňte si dávat tenhle gel na ruce, ale jenom mýdlo a vodu jako běžně. Když tohle udělalo s jablkem, tak co to udělá s dětskou kůží? Čest práci. Rozhodně to není nějaký nakrájený jablko, který polila vodou, jo? Ne, ne, ne. Dezinfekce určitě dělá takový jako pravidelný hrany, takže to je jasný, že to je dezinfekce, no. Pravda o covidu. Zdar zdravému mozku. Dnešní lidi ztratili kvůli koronaviru mozek. Tohle je moje oblíbená věta. Největší kritice socialismu, kde se udávalo STB někteří, udávají vlastní rodinu, že nenosí rouška, což je symbol otroctví. Tohle jsou demokrati? V informacích na mém profilu najdete web s jednoduchým V,
kde se můžete podívat na pravdu o covidu, jak liberální Amerika umlčuje lidi, jak je vir z laboratoře ve Wuhanu a tak dále. Předtím, než budete tenhle příspěvek komentovat, tak se podívejte na oba díly a až pak napište komentář. Kdyby Instagram tenhle příspěvek smazal, najdu metodu, jak si budete tenhle příspěvek stále moct přečíst. Ale hlavní není tenhle příspěvek, ale ten seriál v odkazu. Žádný odkaz tam není, kdybyste se ptali. Hlavní je nenechat se zaočkovat. Když jsem napsala, že se nechám zaočkovat pomocí ruské vakcíny, dnes to neplatí. Nenechám se já, má rodina, kamarádky zaočkovat žádným svinstvem. Proč si myslíte, že je právě v tomhle roku pandemie? 5G, Neuralink, to ani nevím, co je. Starship špiclovací satelity. Proč Bill Gates simuloval pandemii a vypadala přesně jako dnes? Cože? Proč Bill Gates simuloval pandemii a vypadala přesně jako dnes? To nechápu. Můžete mi to napsat někdo do komentářů, jestli to chápete? Proč Google blokuje výrazy jako škodlivost vakcín? Běžná vakcína trvá 7 let, když se vynalezne. Co nám to dávají za svinstva? A to neříkám o obsahu z nenarozených dětí a hliníku. Cože? Jakože nám do vakcíny dávají obsah z nenarozených dětí a hliníku? Co? Další hlavní věc je, když tahle umělá pandemie, která je reálná, ale vypuštěna z Wuhanu, nenechat se dále počkat. Další hlavní věc je, když tahle umělá pandemie, která je reálná, ale vypuštěna z Wuhanu, nenechat se dále omezovat, počkat. Ona právě popřela to, co teď napsala. Která je reálná, ale vypuštěna, pane bože. Vlády po celém světě se nás budou snažit omezovat i nadále, špiclovat a tak dále. Hlavní je se vrátit do normálního svobodného světa jako předtím. Nesmíme se pak, když tahle pandemie pomine, omezovat. Další trojský kůň Gatese je Zuckerberg. Asi Zuckerberg myslela. Facebook označuje za hoaxy pravdivé informace a ten, kdo rozhoduje, jestli je anebo není stránka AFP. To nevím, co je. Kde mají uvedeného majitele, co je to za neznámý web? Oni šíří hoaxy a říkám vám, že nejsem ani první, ani poslední, kdo vám dává k dispozici ten odkaz na mém profilu. Včera to přidala jedna influencerka. Lidi, zachovejte zdravý rozum. Nenechte si do sebe dát nějaké neověřené svinstvo. Neudávajte lidi jenom proto, že nechtí nosit náhubky. To, co je, vám všem drbe, asi hrabe. Sdílejte ten odkaz a klidně i tenhle příspěvek. Skonzolidujte se, čest práci. No, já si myslím, že to by stačilo. Těch příspěvků tady má opravdu hodně. Má tady o McDonaldu. Má tady o druhou pravdu o covidu. Má tady toho extrémně hodně. Tenhle účet je geniální. Jestli chcete pokračování, napište mi to do komentářů. Má tady Pátroviče z Československo má talent. Má tady inauguraci Husáka. Takže má tady plno dalších kvalitních příspěvků, ale teď už nechám vaše psychické zdraví a v poklidu se s vámi rozloučím, než všichni odejdete. Takže já vám děkuji, že jste to vydržel až sem. Jestli se vám to líbilo, můžete dát like, můžete mi napsat komentář, jestli chcete pokračování, protože já si myslím, že to je super profil, takže můžete napsat
A já se s vámi loučím a zase za týden v pátek v 15:00. Ahoj.